někde bylo. Jsi zulený? Jo. Ruku, Fritole. Červený kolečko na dlaně je cool. Hej, au! Co vidíš? Vidíš něco? Hovno. Hovno tu je. Čekej. Jsou tu také kliky haky. Mně to nějaká atlamatilka, je to naškrábaný. To máš recht. Je to taková veselá básnička, ale číst to nebudu. Prosím. No tak jo, je to nějak takhle. Jeden Ringo už velí všeckým. 9 lidí sváže. Na pařbu je přivede. Do temné garáže. Paf!